Ty kráso, to jsou teda řízci jeden, druhej, třetí. Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry The Hunter Call of Duty, zdravím všechny lovce, lovkyně, hráče a hráčkyně u další epizody The Hunter Call of Duty tady na kanále Krobo. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, díky za komentáře, jsem rád, že sledujete. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. Já jsem se vydal na mapu, je to Avaora, byl jsem tady vlastně na posledním lovu Grey 2. Hele, říkal jsem si, že se tady ještě projdu a podívám se hlavně na ty jeleny. Zajíbalo mě, jaký tady mám jeleny, co se tady vyskytuje za řízky. Začnu ale tady s těma super jako daňkama. No největší je tady tento, ten má až 257, takže bych chtěl dát tady tohoto a pak tady tohoto. Tento bude těžký, jako nevím, jestli se mě to povede, ale pojďme na to. No a tento. Ale tak tam jsem zaváhal jako hrom. No, nedá se nic dělat. Tak, pojďme na to. První, ale ten první jako padl docela dobře, no. Kde seš ty, kámo? 198. Pěkná rána, hele. Kolik měl? 239. Pěkný čtverec. Co je toto? Trojec. Dvojec, toto je taky dvojec, jo, fakt že jo. No, beru čtverec a pak co tam střelím, jako no. Něco pořádného jsem chtěl, ne takový sušinky, jako něco fakt jako pořádného. To jsou hluchý, škoda, že nebyl hluchý ten trojec, jako. To by se mně víc líbilo, jako než tady tento, ale nedá se nic dělat, no, prostě. Já mám asi jako teďka tu mršnost ruční. Co tam na druhé straně? Jo, pozor, tak tam je pořádný štverec. Ajajaj. Jsem tady asi zavazel, sorry. Tak, vyskočím tady na trojnožec a beru ten štverec. Tak, kde je? 300 metrů. Dívej se, ty jsou zase hluchý. Čtverec tam leží úplně nádherně, takže my potvrdíme tady toho dole a pak si dáme tam toho na té druhé straně. Kde je tady? Jo, už ho vidím. A to bude asi nějaký salátek, to možná nebude ani zlaťák. No, já jsem si to tak trošku myslel. Srdce tam bylo, ale toto teda nebyl vůbec jako zlaťák. 161 metrů. Toto bude trošku jiná liga, kámo, to už poznáš podle těch lopat. Co je tady? Trojec. Tady nic, tak ukáž. 240, no jasně, že ty kráso, tak tento měl to paroží teda. 298 metrů a tento teda jako vypadá moc hezky. Toto to je, toto nic, ale dive se, tady toto by ještě mohl být jako možná i pěkný pěťák, ty kráso. I když ty lopaty tomu moc neodpovídají, ale jak ty seš daleko? 220 až 320, jasně. No hele, zkusíme ho. Tak jako na začátek by to nebylo vůbec špatný, takovej hezký diamant. Ale to měl 236 až 277, no, tak to jako těžko říct, jako. Ještě, že se s ně zastavil, kamaráde, protože ta první rána nebyla vůbec dobrá, furt běhá po nožičce. Ty kráso, tak to jsou zvědavej, co jsem teda střelil, protože tento nevypadá jako dobře střelený. Ta první rána byla asi moc nahoru. A ta druhá, tak to už vůbec nevím. Tato je zase, tyjo, hluchá nebo co, tak toto by mě teda mrzelo, kdyby to byl pokažený diamant. Ty kráso. Ale on teda jako... Úplně, že by jako to podle toho parožího typoval na diamanta, to ne. No a ani to nebyl, kámo. 238 ještě, že tak. Já jsem si myslel, že ta první rána byla moc nahoru. Oni byli obě dvě moc nahoru. Mhm. Obě dvě byly prostě strašně nahoru. Všechny stany mám tady na jeho východě, takže nemůžu používat stán, takže všude za těma jelenama budu muset jako dobíhat, no. Ale tady by mohly být jako pěkní kousci. Hmm.
Toto si myslím, že je jedno z nejlepších míst na té Jeleny. Je to tady vlastně u té jeskyně. Tady by fakt jako mohly být dobrý kousky. Co toto je? Čtverková koza. Jo, počkej, takže 8 samotářů. Tady ještě přišel jeden samotář. Čtverková koza. Trojková koza. OK. A tady ještě nějací ptáci. Tak to je jako hodně zajímavý místečko. Tak, jaké mám 290, takže 300, 210, 285. Nemám tady nic, já jsem myslel, že trojnožku, víš co. Tak tento půjde, to je jasný. Ten je úplně jasný. A já si myslím, že tady s těma kozama to ani nehne. Takže to tady půjde ještě nějaká koza, 100%. Jo. Tento to dostal, ale nevím, jestli teda úplně nejlíp. Hele, tady tento se tady jako vyloženě bugl. A co máme tady vzadu? Šestku. O, tam jsou sušinky, kámo. Samý sušinky. Pětka. Toto je 330 metrů. Tuto teda dám. Jo, dobře. To tam podle mě už ani není. To je... Jasný, to bylo srdce jak vyšitý. Tak, teď si tam dáme 300 metrů. Tento to už nedostal tak dobře, hele. Ale ten jeden teda padl jako na místě. Takže tady mám teďka 3 jeleny. No, žádný jako velký laufy, ale... Tak, a tento mě plave kam, krucinál? Doufám, že ke mně. Počkej, co tam je? Jo, to je ten, co tam je. Počkej, takže tady ti to se ještě jako nepohlí, protože ty byli ještě dál. Aha, tak to ještě tady stále mám jako co střílet. Pojď sem. Je super rána, 161 metrů. Tak, tento je 205, jo, tak tohoto si ještě dám. Je to nástřel 300 metrů. No tak ten jako padá, no. Nebylo to úplně na místě, ale padá. Byl dobře trefený. Tak, tady někde musí být jeden. Jo, máme tady pěkně za sebou. Jeden. A tam je druhý a tam je třetí. No tak, taková stup. Počkej, takže co tam? Bazár. Nazdár, stopáď, jo. Budeš se ještě otáčet ke mně? Asi ne, co? Já už nebudeš. Jseš tam a... Ty, počkej, ty to chceš ještě rozběhat? No richtig, ty kráso, tak ten je hodně ostrej teda. To se nedá nic dělat. Tak, ty jdeš. Zlaťáček, pěkně, 263 metrů. Tento to teda dostal dobře, ale hodně dlouho to teda rozbíral. To mě jako překvapilo, že on fakt jako dlouho běžel. Takže jsem se bál, že jsem ho dal jako špatně. Za to tady ten padl teda jako na místě, jo. Tady nebyla vůbec žádná pochyb. Takže toto by mělo být srdce, tam... Jo, ale čistý. Kámo, čistý srdce. 297 metrů, to je prostě rána. Takže jsou tady dva? Myslím si, že dva. Jeden je tady někde hore, jo. Ty kraso, teďka ten skok, viděli jste to? Ty jo, to jsou první kamzíci. Tak pojď, grho. Dívej se, jak se mu vyto. Vyšinul ze směru 250 metrů a dostal to dobře, čověče. Tento to dostal taky dobře, co to tady dělá za kolečka. A tady tento... Počkej. To je hodně jako teda jako naspeedovaná. Tak a tento, hele, taky dobrá rána. Láň, počkej, tady jsou. Láň. Je tam i nějaký jelen. Abych se tady mohl schovat přesně tak, jak jsem to měl v plánu. Jo, super.
Jo, tady je taky, ale no, to jsou takový sušinky, ale... Hele, pojďte. Vidím, mane, co tady ty kačeny zase dělají za to, za nálety. Jo, jdou. Pětkovej tady, tak ty půjdeš, kamaráde, pojď. Ale musíš vyběhnout tady někde nahoru, jako jo. Ještě jednou ti houknu. Tak, vytahuju luk. Vábení. Počkej, toto je, kde je ten samec? To jsou samý samice, ty laně, a kde je ten samec? Tady. Nějaký, ty běž pryč, prosím tě. Tak jak jsi to dostal? Jo, dostal to dobře, kámo. Tak tady tuto druhou dostal úplně perfektně. Tak tu dostal, vůbec nevěděl, která bije. Tak tu druhou dostal úplně teda neskutečně. Kámo, to byla rana, jak on se chtěl rozběhnout a dostal to do té nohy. Tak to bylo hodně dobrý. První už dostal dobře, to mě bylo jasný. A tu druhou dostal taky dobře. 21 metrů. Tak jo. Co dál, co tady je? Počkej, co tady je? Pozor, sedmička, nekecej, není tady ještě něco? Počkej, co je tady? Šest, pozor, tady jsou nějaký blízko, to jsou ty, co se mi tady vyplašil. Šestka, a počkej, toto je samotář sedmičkovej. Jo, richtig. Tak tam jdu, pro něho si jdu. Toho dám taky lukem. Jejdám, mane, co tam je? Tam prchá, jasán. Ale... No, hele, tak to já musím jít jako z druhé strany, protože když půjdu tady z té pravé, tak mě tak akorát na něho půjde ten, no, jak já musím jít z této strany. Tyjo, 345 metrů. Pozor, ale tady je devítkový legendár, kámo. To úplně mění jako taktiku, takže tady, tyjo, tady stoupá mrha z toho. Na sedmičkovýho teda asi si musím nechat zajít chuť. Protože ten devítkovej, kráso, ten měl vysoký hodnocení, kde je? Tady. No, 224 až 207, no, tak to možná bude troll. Ale to nevadí, pojďme ho dát zkusit teda tím lukem, no, tak sedmička nebude, ježišmarja. Počkej, dáš se ještě, nechceš se ještě zaklidovat? Maria, ten je nějaký, hele, ty seš... No, utíkej, prosím tě. Sedni si, Rafane. Tak, jak jsou daleko? 100 metrů. Ty kráso, tak potřeboval bych jít tady do toho stromku, co je přede mnou. Tady bych se chtěl schovat. Doufám, že to zvládnu. A pak začnu s vábením. Tak jenom potřebuju tady do toho stromku. Oni budou mít problém ke mně přijít, no. Tady přes tu vodu. Jim to asi nepůjde. Takže já jsem ve stromu. Ten mě úplně nádherně kryje. Jo, tady je. Tyjo. No, dobře. To jako beru. Ale teď bych potřeboval, abys přišel za mnou. Jo, to jsem, no dobře, tak to jsem se uklepl. Myslím si, že jo, hele, zareagoval. To asi, pojď, to asi úplně diamant nebude. Tyjo, ten je teda hodně jako rozkotačený. Tak ještě jednou ti fouknu.
Tak, jak je daleko? Klidu, 40 metrů a seš úplně tak přesně, jak bych si představoval. Takže na 40 metrů bych tě mohl dávat. Jo, jo, dostal to dobře, dostal to dobře, dostal to dobře. A tento to druhej to dostal ještě. Ty kráso, tak to bylo. Uf, tak to bylo. Fuf, tak jo. Takže dva tam budou. No stoprocentně, teď jenom co to bude. Jeden druhej, tento to dostal normálně na první a ten druhý leží za ním. A tato to ještě co? Ty jsou tam z toho konsternovaní úplně, tak běžte. Ještě bych tady možná střelil toho sedmičkovýho. Já mám štěstí, že... Počkej, to ještě tam toho sedmičkovýho dám. Sice ten půjde flintou. No, asi nejsou úplně jistý. Ležijou tam na hromadě? Neležijou. Ty kráso, tak to jsem to tady pěkně vyprášil. Tento srdce lukem na 50 metrů, nekecej. Tak to byla rana. OK, a co tady tento? Diamantovej lukem na 40 metrů, super. Tak to je super. To jsem nechtěl, tak. Já jsem ti tě chtěl otočit, tak jo. OK, tak to je bezvadný, to je bezvadný. Takže to beru a ještě tady je nakonec i ten sedmičkovej, kterýho jsem chtěl, ale toho jsem dal už jenom flintou. To nevadí. Tady asi leží jenom ten sedmičkovej a ta šestka vypadá, že odběhla někam dál. Ten to asi dobře nedostal, ten druhej. Ten to asi nedostal vůbec. Tak, toto na 205 metrů, dobrá rána, přímo na srdce. Jako... OK, a ten druhej to vůbec nedostal, protože tady není žádná stopa. Tak jo. Tak dneska to byl pěkný lov. Napínavej. Super. Jeden pětkovej troll a jeden devítkovej diamant. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, díky za komentáře. Mějte se fajn a zatím čau, bando. A jdem se ještě podívat někam.